Bude to už rok, co odešel jeden z nejmilovanějších členů mojí rodiny. Těžce se mi o tom mluví, ale asi mám potřebu to nějak filtrovat. Chci vám říct o svém nedávném zážitku. Od té doby se už nic podobného neopakovalo. Jednoho večera jsem si šel lehnout. Zavřel jsem oči a poslouchal oblíbený seriál na notebooku. Po chvíli jsem osl a zdal se mi opravdu zvláštní sen. Objevil jsem se v temném domě. Vzduch byl chladný. Všude okolo mě byla zima a bylo opravdu zvláštní ticho. Pomalu jsem se rozkoukal po místnosti, abych zjistil, že jsem v jakési zimní zahradě, kde byly 2 gauče, stolek a televize. Zvláštní na tom bylo, že jsem si uvědomoval, že to není pouze sen, ale že to místo dobře znám. A zároveň, že vypadá mnohem více cize a chladně, než jsem si ho pamatoval. Vydal jsem se tady do chodby, jako by mě tam něco vedlo. V chodbě byly po pravé straně schody. Pomalu jsem se chytil zábradlí a vydal se do prvního patra. Zastavil jsem se před dveřmi a díval se skrze skleněné dveře. Nic jsem neviděl, a tak jsem se vydal o patro výš. Když jsem vyšel až úplně nahoru, otevřel jsem dveře a stoupil do předsíně. Měl jsem opravdu zvláštní pocit něčí přítomnosti. Něco jako by vědělo, že tam jsem, a dům na mě působil zvláštním dojmem. Jako by byl živý, plný vzpomínek, ale ne těch příliš dobrých. Přes předsíň jsem se dostal do kuchyně, kdy bylo naproti okno s výhledem do ulice. Problém však byl, že za oknem nebylo nic jiného než tma. Zvědavý jsem přišel k oknu, abych se podíval na staré známé domy, ale nic tam nebylo, jenom prázdnota. Instinktivně jsem zavedl do předsíně a pak znovu po schodech do prvního patra. Něco mě vedlo. Otevřel jsem dveře a vstoupil do předsíně. Zavřel jsem za sebou dveře, jen tak tam stál a vzpomínal. Zažil jsem na tomto místě opravdu spoustu věcí, proto pro mě bylo opravdu zvláštní v tom snu stát a pozorovat staré známé věci. Všechny ty skříně, police, stůl v prostředku jídelny, specificky vyrobené šidle a záclony. Na ty si ona speciálně potřebovala. Byt v horním i spodním patře byl stejně řešený. Po levé straně obývací pokoj, hned vedle ložice a po pravé straně záchod a koupelna a za rohem dětský pokoj. Naproti malá jídelna s malou kuchyní a špajzem. Má hlava se snažila rozeznat realitu a fikci. A přestože jsem věděl, že to všechno není skutečné, měl jsem v tu chvíli pocit, jako bych tam opět stál. Pokusil jsem se rozsvítit, ale bez úspěchu. Nepřekvapovalo mě to. Vydal jsem se zpátky do kuchyně. Pocit napětí ve mně sílil. Cítil jsem něco nepříjemného, neznámého. Přítomnost něčeho, co nebylo rádo, že jsem tam. A vědělo to o mně. V tu chvíli, kdy jsem udělal první kroky směrem do kuchyně, se mi málem zastavilo srdce. Periferním viděním jsem uviděl postavu, jak sedí v obývacím pokoji na sedačce. Jsi to ty, ale ke mě postava. Najednou jsem pocítil nebývalý smutek. Všechny ty pocity se míchaly a já byl čím dál tím víc zmatený. Pomalu jsem se otočil směrem k obývacímu pokoji a viděl jsem svou babičku, jak sedí. Má v ruce cosi, co vypadalo jako triko, které spravuje šítím, a zírá na mě nevyříznýma očima. A vydal jsem se směrem k ní. Jsi skutečná? Bylo jediné, co mě v ten moment napadlo. Kývla hlavou, že ano. Pocit smutku přerostl v radost, že ji opět vidím. Chtěl jsem jí toho tolik říct, ale během chvíle se mé pocity opět přilily do pocitu mírného strachu.
jelikož jsem si nějakým způsobem uvědomoval, že mluvím s někým, kdo už není mezi námi, kdo umřel a tolik moc mi chyběl. V obývacím pokoji byl balkon. Šel jsem směrem k němu a podíval se skrze žaluzie ven. K mému překvapení tam opět nic nebylo, jen balkon samotný, za kterým končilo vše. Nebyla tam zahrada s velkou jabloní, nebyly tam děrové skleníky, ani kolotoč na prádlo. Neviděl jsem ani ten bazén pod domem. Nebylo tam nic, jen prázdnota a temnota. Otevřel jsem dveře balkonu a vyšel ven. Pocítil jsem chlad. Mnohem větší než ten, který byl v domě. Znovu jsem se rozhlédl. Nebylo tam nic. Zhola nic. A pocit něčí zlé přítomnosti zesílil. I když vám říkám, že nešlo nic vidět, v dálce se něco pohnulo. A vydalo se to naším směrem. Vešel jsem zpět do domu. Otočil se na babičku. Měl bys jít? Řekla mi tiše. On o tobě ví. A teď si pro tebe jde. Nechci, abys tady skončil se mnou. I když bych za to byla moc ráda. Kývl jsem. Smutným pohledem se naposledy rozloučil. A šel do předsíně. Skrz prosklené dveře jsem uviděl cosi, jak leze po schodišti za námi do patra nahoru. Instinktivně jsem přišel k zrcadlu, které vypadalo, jako by se vlnilo. Strčil jsem do něj ruku, naposledy se na babičku otočil a pak ním prošel celý. Objevil jsem se v Růžné ulici. Byl jasný den a všude okolo byli lidé. Přišel jsem si zmatený. Zrcadlo za mnou se uzavřelo a na sloupu zbyla pouze podivná runa. Poté jsem se probudil. Ahoj posluchači. Tohle byla pro mě docela emotivní creepypasta. Nebo spíš, já ani nevím. Byl to prostě sen, který se mi kdysi zdál. A myslím, že to bylo moje poslední rozloučení s člověkem, na kterém mi v mém životě hodně záleželo. Tolik k lodu tohohle příběhu. Popřeju vám hezký večer, mějte se fajn a snad zase brzy u nějaké další pasty.